Ještě předtím, než video začne, tak bych tě chtěl moc poprosit, aby si jel na můj kanál a dal mi tam odběr. Budu za to moc rád, podpoříš mě tam, můžeš si u mě dát samozřejmě i zvoneček, aby ti neuniklo žádný moje další video. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít na video, takže zatím čus. Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Já jsem Armin Schodis a dneska se podíváme na další video s Dinosaur Sim. Rovnou si to zapnem. Tyrannosaurus Rex. No toho jsme hráli minule, asi teda samozřejmě se slabým zvuky. A dneska hrajeme za... A rovnou tuhle barvu hrajeme, já teda nevím, jestli... Tohle je originální, takže jo, takhle. Dáme si teda tenhle svět a myslím, že může být na to. Bude reklama zas. Tak. Tak, jsme Spinosaurus. A co jako první si budeme udělat? Minule jsme měli něco přes... Tyjo, já se nepodíval, kolik máme skóre, že jo? No, super. A teď jedno, prostě si to tady budeme projíždět za tyhle dinosaury, jako jsme to dělali v minulé sérii. Každopádně lidi, pokud by vás zajímalo, proč už dlouho nevyšel Minecraft, ono teda teďka vyšly ty moje UHC rany s Týpkem a s Ardestem. Ale to jsme natáčeli v... ještě o prázdninách. A já jsem to ještě nestihl ani zeditovat, takže proto jsem to editoval až prostě včera a včera jsem to taky vydal. Každopádně, hele, tamhle jsou dinosaury, to jsem ani nevěděl. No a každopádně Minecraft už na mém YouTube kanále, jakože na mobilu asi uvidíte ještě, ale z mýho serveru už asi ne, protože já si tenhle Minecraft budu muset odinstalovat, protože mě nejde vůbec zapnout a... Já jsem se ptal týpka, protože on nám pomáhal s Ardestem ho instalovat. Já zabiju tyhle Dimetrodony a pak se vám budu zase věnovat, takže... Že jdu z něj a ne vedle něj. Jo, takhle si doplňuju, hej. Takže, každopádně lidi, Minecraft prostě mě ho pomohl nainstalovat týpek, já jsem se ho pak zeptal, proč mi to nefunguje, jestli o tom náhodou něco neví, on mi řekl, že to on to hraje na počítači. Takže jsem mu řekl, že bych to taky mohl zkusit a že prej jinak neví, že prej možná to ten, co ten Minecraft vydal. Tak ho z toho mobilu odinstaloval. A myslím, že by bylo docela zbytečný si ho kupovat za peníze prostě, že... Protože kdyby mi pak nefungoval, tak by byly zbytečně zahozený prachy do koše. Takže tak, každopádně potom ještě teda... Hele, já dneska jako ten Spinosaurus budu obcházet takhle tu skálu a prostě na co narazím, tak to prostě... Zajím. Každopádně, co jsem to chtěl říct, jo, že teda si budu muset stáhnout beta verzi, ta totiž jde, mají i Ardest, protože Ardestovi taky nefungoval ten Minecraft. A taky ho hrál na mobilu a právě pak ho defungoval, takže si ho smazal a nainstaloval si beta verzi. Takže doufám, že vám to nějak nebude vadit, že přijdu o server, jakože bude se mě trochu stýskat, protože jsme na tom serveru hodně zažili. Byl to super server, byl to speciál za 30 odběratelů a skončili jsme na 20 dílech, což je krásný číslo. Ale asi budeme muset skončit s tím serverem. Pokud mi to ještě, hele lidi, já tomu dám šanci do zítřka, pokud mi to zítra půjde za mnou, tak si to ještě odinstalovávat nebudu, ale pokud ne, tak prostě se to už odinstaluju a nainstaluju si beta verzi, abyste na mém YouTube kanále aspoň ten Minecraft viděli. Protože já fakt už nevím, co mám natáčet, kromě toho Dinosaur Sim. A jinak, jak natáčím to Jurský ostrov, to vám teďka řeknu, jen co zabiju tady T-Rex.
Já vím, že tohle je takový ten díl, že prostě vám říkám prostě o mém YouTube kanále, co bude a co nebude, ale je potřeba to v nějakém díle říct, protože si proto fakt nechci vyčleňovat nějaký velký video. Protože kdybych si ho proto vyčlenil, tak by to zas nebylo do nějaké série, protože zase máme co jeden na aktualizaci prohlížet, jo, no. Oznámení. Tak jo, jdeme se věnovat hře. Jo, a jinak ten Jurský ostrov, to nevím, jestli budu natáčet, ale ještě pokusím se dneska, protože já to natáčím přes mobil a mě fotoaparát nějak nefunguje. Mně se to třeba po 5 sekundách vypne. To natáčení, takže... Takže to ještě zkusím, ale pochybuju, že by to šlo, takže to teda nevím ještě. Ale zkusím to, doufám, že to půjde, protože to byla moje oblíbená série. Já mám dinosaury rád. Tak. Uhni more. Pohaj zlíci. Takovej hluk. Já zdrhám. Tak. Lidi, mně se něco stalo. Lidi, já jsem umřel. Tak jo, lidi, jsme zase v hlavní nabídce. Já nevím, co se mi stalo. Já jsem asi umřel na nějaký stáří, nebo na nemoc, nebo já nevím, co se mi stalo. Jdeme pokračovat, ale už bych to stejně ukončoval. Ale musíme skončit aspoň na tom našem místečku. Takže už půjdu na naše místečko, to je rovnou tamhle, ale obejdu to tudy, abych se nemusel tam už s nikým crcat. Tak. Jinak, já jsem vám ještě neukázal vlastně mýho teammatea Spinosaura, to bych ještě taky mohl se podívat, jak jsme odlišní. Ale pak už vážně půjdu na naše místečko. Každopádně já vím, že by bylo chytřejší to, prostě to, co jsem vám tady před chvíli říkal, dát do... si proto vyčlenit nějaký video, ale dám to do epizody, protože na ty videa, co natáčím takhle, ty informačky, když tak řeknu, tak na to se nikdo moc nedívá, jo, jenom když je to... Jenom protože když sledujete nějakou sérii, tak když to tam zazní, tak aspoň víte, jenom že na tyhle videa se právě většina z vás nedívá. A proto se pak třeba divíte, že jsem skončil nějakou sérii a pak mě tam... v komentářích hejtujete, co tam teda ještě, to se mi teda ještě nestalo, ale že prostě mě tam hejtujete, že proč už nenatáčíš tuhle sérii, ale to se mi ještě nestalo, ale říkám, že to stát může, byla to velký hodně pravděpodobný. Každopádně, jinak, já mám 32 odběratelů a u každého videa mám průměrně 2 lajky, jo, tak a prosím vás lidi, já nevím, co to jako má znamenat, protože to je takový divný, já mám 32 odběratelů a jako u každého skoro 2 lajky, tak u každého videa, jakože mě to extra nevadí, mě baví to natáčet i tak, jo, ale jenom se tomu trošku divím. Tak, jdeme už na naše místečko, protože už natáčíme 9 minut a tahle série, hele, jak jsem říkal, malá mapa, krátký video. Nebo jak jsem měl tu hru Dinosaur Simulator, to samozřejmě taky ještě bude pokračovat, jenom jsem teďka nemám moc náladu.
Já to dělám hlavně podle nálady, ale kdyby mi fungoval Minecraft, tak natáčím non-stop Minecraft prostě. Mně prostě nefunguje, no. Takže na serveru... S tím už bude asi hold konec, no. Všechno jednou končí. I když to nejmín čekáme. Takže samozřejmě to jsem fakt nečekal. Nejdřív to začalo jenom Artestovi a pak to začalo i mně. Tak kde je to naše místečko? To bylo tady. Ne, to bylo tam. Nebyly tady přesuny lidi metru. Jesuj. Počkej. Tady mě něco nesedí. Jo, to je tady, dobrý. Ježíš, já už jsem se ale, že budu muset jít ještě dál. Takže. Pokud se vám tohle video trošku informační líbilo, nezapomeňte dát like, odběr tomuto kanálu, pokud se vám líbí víc mých videí, zvoneček, aby vám neuniklo žádný moje další video. Sdílejte videa s svým kamarádům, pokud si myslíte, že by se mohl líbit i. Sledujte mě na mém Instagramu, pokud chcete, jmenuji se normálně jako na YouTube aramejskonejs. Můžete klidně odebírat i můj druhý kanál Minecraft čeho druhu, ale nevím, jestli tam budu pokračovat ještě v té sérii na tom mobilu, ten Minecraft. Ještě se uvidí. Ale asi pak začnu novou sérii, já tam ty videa asi nevím, jestli smažu, ale asi ne, ale prostě budu natáčet novou sérii. Takže pro dnešek už asi čus!